Jak se oslaví to druhé místo v etapě? No, teď se neoslaví, ne, že jo, nějaký nealko pivo si dáme asi, jo. Ale přece jenom, jak to proběhlo večer v té maratonské etapě? Tam asi byly jiné starosti, nebo tam hlavou běžela ta dvojka? Ne, tak samozřejmě jsem se to tam pak dozvěděl a co, spíš jsem šel odpočívat a připravovat se na dnešní den, protože mě čekalo ještě druhá část maratonské etapy, dost náročný, takže jsem prakticky nic neoslavoval včera. Když se podíváme na první den včerejší, tak když jsme vyjeli do etapy, tak byl hrozný vítr, lítal všude písek, bylo to jak písečná bouře a proto asi teda potom tu druhou půlku stopli organizátoři, ale zhruba na 180. kilometru jsem přijel a najednou proti mě takovej dav lidí, všichni hledali tam nějaký bod a podobně a spíš z toho bodu nevěděli cestu ven a mně se to povedlo chytnout nejrychleji a dotáhl jsem je vlastně do cíle. Druhý den, dneska hodně náročná, bylo tam zhruba 250 km dun, ale ty duny byly opravdu náročný, vysoký, nahoru, dolů a potom písečním pláně, takže jsem rád, že už jsem tady. Jak náročný byl servis v bivaku maratonské etapy, to znamená servis, který dělal sám Zdeněk Tůma? No, vzhledem tomu, že jenom vyměnit filtr a podobně, to je hračka, ale potom jsem si všiml, že se mi utrh šroub vlastně na kivce, takže jsem musel honit opravu, aby mi ten šroub nevypadl, tak jsem ho prostě zajistil, jsem tam sehnal nějakou závitovou tyč a prostě jsem to tam utáhl, aby to se nemohlo povolit, aby to vydrželo dnešní celou etapu. Jsme blízko od historického výsledku, proto nic říkat nebudeme, jenom popřejeme hodně štěstí do posledních desítek kilometrů Dakaru 2020.